Říkej už. Ahoj lidi, zdraví vás s Kulama a jsme tu u dalšího dílu Let's Play. Je tu se mnou i Axnet. Čau lidi. A dneska se podíváme, jak jsme to dodělali. Tak Axnet dodělal trochu domeček. Doufám, že se vám líbí, ale střecha ještě nám chybí, že jo? Jo. A sklep jsem trochu dodělal já. Takhle, jsem trochu zničil a... Ty brďo, mi se ty džungle jsou... Počkej, já to tu chci udělat nějak pěkně. A co dneska budeme dělat? Dneska bychom se vydali na nějakou výpravu, co ty? No, mohli bychom jít zachutat. Na to určitě už diváci čekají. Doufám, že se nám bude dářit. No, doděláme tu střechu, ne? Tak ji dodělej. OK. To je hezké dřevo. Já tu udělám tak pod patro, jo? No, já jdu. Jak to udělám? Tohle už zničím. Taky už zničím. Počkej, to tu hezky nevypadá. Ty asi nemáš nějaký cobblestone, že? No, já nemám. Mi všechno zmizel. Tak, mně dochází jídlo, a žádné jídlo nemám. Tak asi se zabiju. No, já možná mám, ale teďka nevím jistě, jestli fakt mám nebo nemám. Ne, nemám. Tak já něco najdu. Ty zatím. To střechu nepotřebujem. Já jdu zase kirkou, že to je nejsilnější zbraň. Aspoň myslím si. No, ovci teďka nepotřebuju. Mi taky dochází handbary. Něco, ten je levný. Jo, tak já mám 54 písku. Já mám 34, to mi stačí, tak jdem. Počkej. Ahoj lidi, zdraví vás s Kulama a jsme u dalšího multiplayer let's playe. A jsem tu s Agnetem, Kajsi. Čau lidi. No, A v dnešním díle budeme kutat. jo. Tak jdem. Počkej, já jsem dělal na čas. Dobré. První si nastavíme cobblestone, ne? Počkej, já jdu někde najít nějakou jeskyň. OK. Hele, železo. Mám železo, já ho vykutám. Jo. Počkej, já si tu rozsvítím, pak tu torčku zase seberu. Tu je nějaká jeskyň. OK, jdem tam. Ber ty torčky hlavně, jo? Ne, točky ne, to necháme. No. Já jdu kopat tady do země. Uhni. OK, kopej. Taká já umnu. Au. Já zatím vidu tam nějaký grave, aby jsme neměli fringy a tak. Super, hodně fringy. Tam pochodeň. Fringy se nám bude hodit, ne? Co? Fringy se nám budou hodit, ne? Ano. Tak. Co? Vůbec na nic nemůžu narazit. Když si uděláme enchant table, tak asi budeme jenom enchantovat na malé levely, že? Asi jo, no. Budeme ho schovávat, protože tady jsou lidi, co umí čořit. Ty já pořád nemůžu najít nějakou jeskyni. Já našel zase to železo. Tak ho vykutej. Normálně 6 železa? Ne, 8. Já jsem našel jako hlínu. A No, uhlí tak jsem našel. super, to ber, to se nám taky hodí. Jsme cigáni černí. No, zapomněl jsem, my jsme Bulháři. Že? Bulháři rád.
Kajsi, ty jsi tam? Já? Proč jsi tam blbě tak? No já nevím. Bulhaři říkají místo ano ne a místo ne ano. No, Takže já nevím. železo jsem našel. No, já tu hlavně vidím. Mám kopu uhlí a železo. Já bych to narazit na diamant. Co? Že bych to chtělo narazit na diamantu. No, čím bys je vykopal? No, železním krompačem. No vlastně jo, ty máš železo, ne? To bys si z toho udělal, prosím tě. Tak ještě ten můj asi table by se nám hodil, ne? A nebo Další krompač. železo. Super. To se nám hrozně bude hodit. Jasně, Si uděláme že změní. ty máš nějaké pochodně? 3. Já našel lapis lazuli. To ho vykopej. To se nám ale moc hodit nebude, ne? Ale to je dobré na dekoraci ten nápis. A já už jsem úplně u země, už nevím, jak kopat. Teď si vzpomínám, jak se jmenuje ten čtver. Breadrock? Jo, Bedrock, ano. Jak můžeš být u Breadrocku, když já jsem tu, já pořád kutu. Tam tady. Já jsem úplně chtělo by to ale ty diamanty, by jsem na to narazil. Počkej, Kajsi. Já jsem úplně v zemi někde. Jsi udělal svoji čestičku. Pojď si. Tak. Když nějaké pochodně, tak za mnou zajdi. Já mám 33 uhlí. Myslím, že se nám bude hodit ten redstone. Tak ho nevykopeš tímto krompačem. Nevím, ale já se s ním rožnu, já ho jenom obkopám a my jsme věděli, kde je. Ale hodně kolem redstone by zalalo, že musíme dopatrnit. My jsme jak? 13 kostiček. No a tam se nacházejí diamanty. A mám další železo. Jo? Další. No, já jsem se zlapil, že láva. Říká, ne, zase díval. Už se rozbil krompáč. Chceš? Tak zadní za mnou. A do prčic. Mám lapis lazuli. Já na to lapis mám štěstí a... Nenašel jsi nějak něco jako dobrého, nějakou caveku nebo nějakou jeskyni? Já už jsem teď u Bedrocku. Ne, nic takového, ale mám pal... Jo, uhlí, takže našel. Ty jsi našel něco? Uhlí. Mhm. Bulhaři uhlí rádi. Jsem taky u Bedrocku. Počkej, Já jsem jdu za redstone. Super. Já jdu teďka za tebou, nebo myslíš, že se tu dá portovat? Jsi tu portní. Mám zlato. Tak zajdi navrch a vypal železo. Já ho zatím odkopuju, no. Špět. Budu mít s krompáčem. Tak. No, asi jenom jedno. Zlato? Jo. Ale zlato se bude hodit tak maximálně, no tak není jedno. Tak na hodinky ne, maximálně. Jedno co? Zlato? Na hodinky potřebuješ 4 zlata. A já tu mám jenom 3, sakra. Jo, víš, co jsem zjistil? No, co? Zlata v sekírkách chytá nejrychleji, Zlata, no. ale zlata, jo. No a co? No, ale zase z těch hned rozbije. Však všechny zlaté věci kopají nejrychleji. Ne, mi se zdá, že ten krompač ne. Jo, krompač jdeš, já tě vidím. Axnet. Počkej, já se na tebe portnu. Jestli to jde, doufám. Já tě to musím přijmout. No, asi to jde. Co? Jo, vlastně, aha, já si to musím...
No dobré. No, jsem tu. Tam máš workbench. Počkej, pojď sem, máme nápad. Dívej se, ty budeš kutat tady, ano, A ty ano, a já budu kutat O tady. 3 kostičky. Já budu... Ne, o 3 kostičky dál kutej. Ne, to máš lepší, tak narazíme na diamanty. Počkej, co děláš? A tak máme menší pravděpodobnost. No, já jsem si našel to. Kutej až o 2 kostičky dál. Tak to zkusíme takhle, no. No. Tak máš největší pravděpodobnost. Mi se rozbilo už asi. No, máš dřevo tady Jo, dole? mám Hodíš mi? jenom 5 už, ale. A máš u sebe crafting No table? tam je položený, dám na začátku. OK, já si jdu vykraftit. Mám ti taky vykraftit? Já mám všechno, akorát, jak ti dám to, ti dám uhlí, máš uhlí? Mám 20. Tak vytvoř pochodně. Já jenom 4. Dobře, já ale vytvořím pec, aby jsme si vypalili už konečně. Jo. Hoď mi to, pojď tady, já hodím všechny ty. Železa. Například železa, proč? 15 mám, no. No, hoď mi to, já to vypálím. Na? Ale počkej, ti hodím točky. Jo, dej mi točky. Jo, ne, já ti dám jenom 4, já si taky vezmu 4. Tu prokopej, Maria. Tak, Ty jsi moc nevytvořil. no tak já ještě vytvořím, počkej. Jo, už dochází hlad. Chceš, že mám u sebe maso. Hlad. Jo. Kde jsi? Tady já kopu. Jako... Jsi buba. Buba kyní to nera. Tou nové krumpače mi štvou. Dej mi pak nějaký železný mi pak podej. Ale ten moc teďka nepoužívej. Musí mi stačí to železo. Já nebudu používat, ale tak vykopejte redstone, vykopej. OK, našel jsem další železo, takže super. Jo? Počkej, jak dlouho natočíme? 10 minut. No ještě chvíli budeme natáčet. Železo! Super, vykopej ho. Svým styk železa bychom mohli najít. Já si vysvícuju s redstone, tak to je super. Vykopej ho. A další uhlí mám u sebrat. Sakra, já si mohl nastavit něco. Frapsu. Já si čtu, ti hráči, co tu hrajou, mají Fire Aspect 6, no. Co? Tak co tu hraje, má Fire Aspect 5, no. Našel uhlí. Tak to je super, no, Sharpness 10, Craftback 7, Looking 6, Fire 3, no. To není možné, ne? To nemůže... No, To nemůžu mít sharpness 10, je maximálně 5. jo, to je úplně divné. Byl tu 5, Fire 5 a tak je 8. Výborné. Ten má server. Nevím, jestli tu mají nějaké opravy u achievementu nebo něco takového, ale jestli tady tohle vlastně už existuje, tak to já jsem teda. Se private, klikni na věc, zamkni. Říkal jsem se private a klikni na věc. Já chci ten, ty jo, jsem taky byl. Já chci, já potřebuju to, já potřebuju železný kruh. My už nemáme dřevo. Máš železný kruh? No, teďka nemám. Ty se zničil? Ne, já jsem to ještě ani nevypalil. Já už jsem u toho nečekal. Já myslím, že jo. Mě chybí torčky, já mám poslední.
Mám 19. Tak mi dej. Tak si půjdu nerozsvítit, prosím Dej. tě. My jsme hned, dělej, tak tu jsme teďka hned u sebe. Dík. Sakra, by se zase rozbije ekran tak, no. Hm, No, tak už asi skutání přestanu. Tak zajdi pro dřevo nějaké navrch. Vlastně já mám jo, voňku pro dřevo, takže tam neotevřeš to. Jdu sebrat náhodou to železo a jdu trošku dřeva nachystat, když si bude ráno. No, to už všechno bude asi vypalené. Začnu kopat na druhou stranu. Počkej, já ti budu aspoň rozsvícovat. Sakra. Já jdu za tebou a když si dostaneme, musíme se dostat do kejvky, já tě budu kryt a ty budeš kutat. Pojď. Tak jdem nahoru, no. Já jdu kopat, Musíme najít... já jdu kopat na druhou stranu, já jdu kopat tady. Ne, kulamo, co by, lepší by bylo, kdyby jsme šli, pojď všechno ty tu už rozbijem. Říkám, nech tu ty torčky. Ne, najdem nějakou jeskyni z vrchu, nějaký kus země, kde bude díra. Ne, prostě to je náš důl, to tu nech, já jsem našel další redstone. OK, tak pojď nahoru, tady má ještě 3 železa, se mi vypálí. To železo vem nabereme všechno. Už to budeme muset ukončit. Vem to železo navrch, já už jdu navrch, jo. No, tak já vás doběhnu. No, ještě jednou se musí vypálit. Tak. Máme 49 uhlí, máme či. Já mám ještě 47 u sebe. Super. Tak já už, počkej, já dám. Tak ježišmarja, proč ke mně chceš portovat? Protože mi se nechce chodit navrch. Počkej, jak se píše, Já už tě vidím. No, dobré. Běhněte. Jo, kudy teď? Tady ne. Jo, tudy. Ne. Tudy. Aha, to je chytré. Já to tu dělám, počkej. No, venku je pěkný Jo, den. tak ale dnešní díl už by to bylo asi všechno. Uvidíme se zase a zatím. Čau.